Následující video bylo pořízeno pomocí LG V40 Think. Partnerem tohoto videa je Letem, světem, Applem. Čau. Máme tady sváteční den. Jak můžete vidět, svítí tady sluníčko. Teďka máme po 8 hodině. A potřebuji zajet za naše hranice. Takže zase něco o tom, co je novýho. Jdem na to. Pět stupňů. Žádný teplo. Co je novýho? Já jsem se chystal na dopravní inspektorát, respektive na registr vozidel, abych nechal zrušit auto z evidence, ale bohužel v úterý tam nebyli a dneska je svátek a pak tam jsou v pondělí. Jo. Takže jsem si původně myslel, že to stihnu ještě do konce měsíce. Bohužel to nestihnu. Takže prd. Už jsem měl dokonce dotaz, protože jsem se zajímal na skupině Trutnová, jestli funguje registr. A už jsem měl dokonce dotaz, jestli chci přihlásit nový auto. Tak nový opravdu ještě ne. Současná situace je taková, že s laskavým svolením rodičů jim prakticky denodenně huntuju 206, která by prostě pro mě byla celkem jako ideální vozidlo už jenom kvůli té spotřebě, která je prostě, prostě fantastická auta. Na druhou stranu, já jsem včera měl cestu do Police nad Betuvím, tak jsem to vzal cestou domů přes velké Poříčí, že se mrknu do bazaru, jo, protože tam stála 206 černá v kombíku a s tímhle motorem. No, ta cena byla 25 tisíc, no. Říkal jsem, mrknu se na to. No a přijel jsem tam, bazar samozřejmě zavřený. Akorát jsem si všiml, že tam pobíhá Rottweiler. Jsem zkusil zavolat šéfovi a říkám, předpokládám, že jste zavřený v téhle době. A on říkal, no, jsme, no. A říkám, no já jsem se chtěl zeptat tady na tu černou 206. A on říkal, no, já pojedu krmit psa, tak jestli chcete, tak se můžeme jako sejít a něco k tomu říct. Ale na druhou stranu vám to nedoporučuju, protože jsem byl na testu a ještě nemám výsledky. A říkám, jo, tak to necháme plavat. Můžete mě říct, v jakým to je stavu? A on říkal, co chcete od auto za 25. Jo. To auto funguje. Otázkou je, jak dlouho ještě fungovat bude. Jo. Prostě on říkal, auto za 25. Málem před smrtí. Na mě myslíte? Přišel mě odkaz. To byl čtyřkový Golf s 1.9 v kombíku v automatu
za 36, s tím, že tam byly nějaké opravy prorezlých míst. Pán tam psal, že prostě řadí hezky, že auto je v pohodě. To třeba vypadá fakt dobře, jo, takovýhle, když se někdo stará, chce pořídit něco novějšího, přece jenom ale, já už jsem auto z 98. roku měl, tohle bylo myslím zhruba stejně starý, takže já už jsem ho měl před 10 lety, jo. A vím, že takový auto, prostě už ty všechny díly má něco za sebou, jo. Já jelikož jsem byl zase až moc velký punťa, tak jsem si nechal vyměnit u toho auta všechny tlumiče. A neříkám, že byly špatný, ale prostě chtěl jsem to. Nechal jsem udělat rozvody, přední světla, zadní světla, nakonec na autě byly 18 kola, auto se dokonce i snížilo. Problém byl ale v tom, že se tam 3x repasoval automat. No, takže jenom v automatu bylo asi 180 tisíc. No a pak jsem ho stejně za 60 prodal. A je teda zajímavý, že když jsem pak někde na nějakým fóru četl, byl nějaký Volkswagen fórum, tak auto používala žena a úplně v pohodě. Sloužilo. Říkal on, ten problém bude spíš ve mně. Já ročil 7, to se vždycky posere. Všem ty auta vždycky fungujou. Jako ta 407. Mě strašně ubezpečovali, jak to všechno funguje. A ono to fungovalo, když jsem to já koupil. No, ale už příští dnech to začalo. Že jako... Nevím, no. Jestli je prostě rozumný těch všech drapách s autama kupovat auto, já nevím, za 40, za 50. Asi jak tedy, no, protože zas třeba jsou tam tyhle 206, který koupíte třeba za 17, jo. Ale jaký, jo. Tam jsou za 50 a to už opravdu jsou voňavky. Takže se záleží, jakou kategorii auta prostě zvolíte. To jsem koukal třeba, aby to bylo opravdu třeba 6 let starý auto, který má 100 pade na jeto. Jsme 200 pade, jo. Když beru koncernový auta Octavia Super. A to začíná. To jsou takový ty horší kolem těch peněz. Když to teda má být v automatu. Ještě možnost jít prostě do něčeho novějšího, ale zase prostě něco jako léta splácet, jo. A tady to mám přesně já zažitý, že něco splácíte,
ono se vám to do toho ještě prostě podělá, jo. A nevíte, co máte dělat dřív. Podívej, kocour, kočka, přes cestu, hlavně, že má bílý ponožky. Dělá svátek, nesvátek. Tady jedou asi na příplatky. 100%. No, není tady úplně narváno, ale maká se. Dneska to asi, já ani nevím, jestli fungují vůbec a držbařský skály, když se nemají lidi jako úplně zhlukovat, těžko říct. No takže, co se týče auta, to nebudu prostě teďka nějakou za každou cenu prostě hrotit a když jako štve mě to, no, zase jako být bez auta, když nejsem úplně bez auta, třeba do jara z Moudřin nebo což nepředpokládám, co asi nestane. Mně se třeba strašně líbí, tam je na sauto.cz a je 508 Peugeot. Je to 2014 nebo 16. Tam 2.2 HDIčko, je to černý kombík v maximální výbavě, no ale má asi 150 najeto, nebo 143 tam je,
249 tisíc. No. To jsou prostě rakety. Za tu cenu jsou tam Superby, Turán, Šarán, Oktávky. Já věřím, že třeba kdybych koupil jedničkou oktávku s osvědčenou 1.9, takže to ještě udělá hodně práce. Ale už to prostě to auto je nějakým způsobem prostě děsně jako vojetý, no. Já si myslím, že by se nešlo ani dostat pod 200 tisíc nájezd. No, teď tam prodával zrovna nějaký pán. Hele, tak někdo tu je. Ale ten chtěl za ní 150 nebo 120. Ale to byla fakt jako z Německa. Poctivý servis, serviska. Servisováno pouze autorizovaným servisem. Jako to byla fakt vyvoněná. Podívej, hotel Javor měl napsáno okénko. Tam bych teda k okénku nešel. Po těch zkušenostech posledně, co jsem tam byl, tak mi to úplně stačilo. Byla jedna velká katastrofa. Bych u toho okénka čekal půl dne. Pak bych jim tam za to jídlo nechal 400. Pak. Nemají to jednoduchý restauratéři. Určitě ne. Já sám chodím zase, stejně jako na jaře. Snažím se podporovat, i když co to je za podporu, to je úplný minimum, ale dělám, co můžu. Snažím se podpořit místní restauraci, odebírám pizzu, chodím si k okýnku pro hotová jídla. Teď tam bude od pátku akce Hamburger Weekend, takže si vezmu určitě hambáče. Hambáč stojí třeba 160-170, ale to je prostě pořádný. Teď jsem dokonce koukal, že v síti restaurací UP neboli UP Trutnov tam chystá nějaký Los Angeles burger. To je taky mega hamburger. Já bych ani nesněl z tohoto maso, jo. Fakt ne. Mně to stačilo, když třeba u nás tam dají maso. Ale ten má je takovej puk tlustej. To se nedá ani sníst. Takže opravdu já třeba nechávám 1/10 burgerů. Prostě nesněden. Snažím se jíst maso, zeleninu, to všechno okolo, ale nejvíc jako nechám mousky. Ale na obrázkách to vypadalo teda luxusně. Jsem koukal, někdo staví nějakou poloroubenku, nebo co to je. To hnedka uvidíte. Po levý straně. A už to je vidět. O, je tam něco se dřevem. Asi není žádný chudák podle toho auta.
Amerika. Ono pak si jezdí veselý za ty různý vejlety, když jezdíte s autem za 4,5, než jezdíte třeba za 8. Jsem akorát koukal docela zajímavý komentáře. Přistávají pod jedním videem, pod dalším videem. A zřejmě je to někdo, kdo má podle mě nějaký osobní problém. Závidět asi není co, že by to dělal ze závistí. Ale něco tam asi bude, nějaký prostě problém v kebuli nebo já nevím. Vlastně komentuje, jak já jsem psal o tom, že jsem dojel z Brna s odřenýma ušima, tak on tam něco komentuje. Tak, a to máš za to, že musíš mít auto v plný palbě, a já nevím, jak to tam píše, za pár korun, nebo no, jenže kdybys, chlapče, ty videa sledoval, já nevím, jestli tě 15 nebo kolik, kdybych koukal na všechny videa, tak dobře víš, že byl prostě nějaký finanční rozpočet, a jelikož jsem nechtěl, o čem mluvím třeba teď, kupovat prostě auto za 30, za 35, tak jsem si myslel, že když dám těch peněz víc a bude to auto z roku vlastně, který šlo do provozu 2009, bude tak, jak mě nakrmili prostě po první majiteli, servisovaný se serviskou. Mně nešlo o výbavu, mně šlo o co nejmladší auto s nějakým rozumným nájezdem. Byl asi kolem 238 nebo 240, a aby to mělo automat, jo. Já jsem nechtěl Peugeot, nikdy. A
právě že s těma nejlepšíma jakoby referencema tam bylo tohle to, jo, nebo se to aspoň tak tvářilo. Takže jsem do toho bohužel zahučel. To už je věc druhá. Akorát nechápu, ty tam píšeš něco, že to odnesou rodiče. Rodiče to odnáší tak psychicky, no, protože samozřejmě je to mrzí. Ale pokud máš na mysli finanční stránku věci, tak tě můžu ujistit, že rodiče, když můžou, tak mě rádi pomůžou, ale recem průšvih financoval úplně někdo jiný, který jakoby taky vždycky stál za mnou. Je to velmi chytrý člověk, vzdělaný, má školy, takže to není fakt žádný blbec, který říká v podstatě to, co ty. A já s tím souhlasím, jo. To nebyla dobrá volba. Já jsem samozřejmě o tom autě četl na internetu, že ten motor se nepovedl, ale zároveň jsem četl, že když se o to člověk stará, tak to prostě funguje. Takže bohužel tomu autu jsem dal ránu z milostí já. Jo, já jsem byl ten, kdo prostě do, který měl minimálně v Brně se prostě podívat, kolik tam je vody a minimálně cestou zpátky. A já jsem to neudělal. Protože jsem si myslel, když jsem tam nalil tekutinu na to utěsnění a ono to asi den bylo dobrý nebo dva, takže už je to dobrý. A bohužel ta díra se podle mě akorát zvětšila. A zas je to bolest těch 407, teďka jak jsem vlastně prodával klukovi, co servisuje Peugeoty, to auto, tak ten mě říkal taky, známej prostě, praskl mu tohleto, tenhle ten kryt termostatu a uvařil auto, jo. To já jsem ještě prozíravě jakoby prostě stačil zastavit, všiml jsem si toho, i když byla teplota už na max, jo, že jsem auto jakoby ještě neuvařil úplně, no, ale bohužel jsem mu dal ráno z milosti, protože jsem měl za to, že v motoru je nějaká voda a chtěl jsem ji rychle dolejt. Že bohužel ten motor byl suchý. Jo. A tím, jak jsem tam nalil prostě vodu, která byla v podstatě studená, tak jsem to oddělal já. Jo. Za což si můžu jako gratulovat sobě. Jinak si myslím, že to auto mělo jako šanci, že by jezdilo ještě nějakou dobu, podle mě. Protože ten motor prostě pak šlapal dobře. Jo, pak tam píšeš něco, že to je k popukání nějaký, že tam dávám reklamu na boty. Ano, dávám, protože pokud zase si všímáš teda všech videí, tak je to tak, že ta Saleva mě vlastně poskytla obuv úplně zdarma. No tak jsem tak nějak pocítil slušnost. I když moje videa nejsou nikým nějak extra sledovaný, ale říkal jsem si, že pro ně taky něco udělám na oplátku a aspoň teda jsem dělal tohleto. Salevy už nenosím, takže tam není nic. Jo, mám tam reklamu na Letem světem Applem, ale že to je vlastně partner videí, ale tak to je. Jo, to můžeš klidně kontaktovat pana majitele,
firmy letem světem Apple, který ti to určitě potvrdí. Jelikož spolu máme Freundschaft, tak tam je reklama na web. A pak tam je samozřejmě, protože onehdá se mě třeba i dost lidí ptalo, čím to je natáčený, tak to tam prostě dávám. A jsem rád, že tam jakoby něco takhle mám. Tenkrát mě to nějak napadlo a už jsem to tak nechal. No ale určitě tam píšeš správně, jo, třeba jak si psal chudáci rodiče, tak rodiče toho určitě odnesli dost. Hlavně vlastně, když se mě bortilo to podnikání, tak ještě stáli se jakoby za mnou a snažili se mě pomoct. A pak vlastně, když se to zhroutilo, tak mě pomohli stejně jako vždycky, jak se dalo. Ale můžu tě ujistit, že s autem jako mají pramálo společného. No, kromě toho, že třeba jsem na autě měl nějaký servis, jo, že třeba řekli, hele, tak tady na to máš nějakou tisícovku, zrovna tak, jako to dělám já. Mám prostě půjčenou 206 a když se něco servisovalo, tak jsem taky nějakou korunu přidal. Konkrétně, když se vlastně dělala ta zadní náprava, tak jsem taky nějakých pár tisícovek na to dal. Akorát nechápu, že mají lidi vždycky potřebu psát komentář a nenapíšou mě to jako zprávu, jo. Já si s každým rád podebatuju a nemám s tím problém. A myslím, že jako nešířím nějaký lži nebo že bych si něco ve videích vymýšlel. Já vždycky prostě věci podávám tak, jak jsou. A tenkrát taky prostě, když jsem byl ve Psi s jedním, řeknu třeba Tomášem, tak jsem mu taky ochotně prostě vysvětloval věci, jak se měly. Popravdě. A ještě jsme přáteli, komunikujeme spolu. Akorát, že kolikrát prostě některý lidi fungovalo ještě dříve vlastně za Mike pána, že ten vždycky jenom proti mě poštval, jo, a ten člověk mě potom znepříjemňoval život, jo, že prostě ve všech komentářích všude mě všechno komentoval a zloději a porodníků a podobně a já vždycky po dobrým a úplně v klidu jsem si to snažil vždycky jako v dobrým všechno vysvětlit, popravdě, jak se věci měly a tak. Takže určitě máš pravdu, jak jsi tam psal, prostě auto v plný palbě se závodním motorem, no já bych to závodním motorem asi nenazýval, protože 150 kW to už má dneska opravdu kde co, ve 2 litru, jo. E,
to už byl vlastně silnější benzínový 3 litr ve 407. Jenže ten byl naopak velice povedený a tak si jen smrtelný. Alespoň, jak mě říkal právě člověk, který těch Peugeotů měl strašně moc v ruce, který je servisuje, vykupuje, prodává, rozdělává. To byl zase naopak hodně povedený motor. Spotřeba je zase jinde. Já vím, že tenkrát jsem byl nějakou na 407 klubu, takže tam psala nějaká holčina, že jí říkali kluci, kup si 407 ve 3 litru, uvidíš, bez sranda. No sranda prej byla, no, když natankoval plnou, což bylo nějakých 70 litrů a najala na to asi 600 km. To byla prej asi ta sranda. Jelo to jak prase, ale spotřeba byla horší, no. Že ten dotyčnej tam komentuje jedno video za druhým, jo. Sválně podívám, jestli tam něco přibylo, že by se mu mohl aspoň zareagovat. Pro nějaký proti mě, hele, celé jako vysazené. Nevím, jestli se zase někdo poslal. No, už tam nic není. No, asi přijde za chvíli, až zase něco zkoukne. Třeba to myslel tak, že když on je třeba v úzkých, potřebuje peníze, tak běží za rodičema. Třeba to tak bylo myšlený, jako že podle sebe soudím tebe a můžu běžet jak chci a je mi to stejně proplatný. Pošta dost peněz, tyjo, když koukám, že má na SPZC rámeček operativní leasing, že i pošta brala auto na operák, jo. Ještě bych pochopil klasický leasing.
tlustý brzdy, paní. To si fakt děláš srandu. Na výběr nemáš, no, když potřebuješ automatickou převodovku, tak ten výběr je přece jenom značně omezen. A jako když si vzpomenu, co tam bylo na ty peníze, které jsem držel v ruce a tomto jsem potřeboval, tak jako v manuálu už tam byly dokonce i dvojkový oktávky, no, v ostavu asi ani nechci bavit, ale byli tam. Jenže jako v automatu něco sehnat, to byla docela prča. A jako ono auto s takovou historií se zdálo jako fakt dobrý. Bohužel, když jsem do toho sedl. A i když jsem se tomu autu snažil dát první, poslední, stejně se mi ho zachránit nepodařilo. Bez dnešního videa si všecko. Občas se prostě jednou za čas se všude podobnej člověk vždycky objeví, který prostě všechno ví, všechno zná, všude byl a od všeho má klíče. To prostě je. Mějte se hezky a čau.